Tady Daniel Teklu se startovní číslo 21. No je už jen říkat se kavě. Jdeme to obdát. Možnej to. Tak jeden, jdeme na to. Tak máme zahřáto. Máme zahřáto, vynulovat. Vynulováno. Jdeme na to, Daniel Tekla, 3 minuty. 3, 2, 1, go! A opět koupíčko, několik kliků. V jedné části. Česká kolačky v krámu. Na stupačky, dará. Right.